svůj celoživotní zápas za lidskou svobodu a toleranci dnes dobojoval kardinál Miloslav Vlk. Jeho úmrtí otevře sobotní naše zprávy. Samozřejmě se budeme zabývat i jinými událostmi, zkrátka vším, co byste měli vědět. Vítáme vás, my dva, Kristýna Dušák a Mirek Vaňura. Dobrý večer. Ve věku 84 let dnes zemřel kardinál Miloslav Vlk. Trpěl rakovinou plic s metastázemi do kostí. Vážná nemoc se u kardinála Vlka začala projevovat loni. O Vánocích se kardinálův stav zhoršil natolik, že musel být na několik dní hospitalizován. Smutnou zprávu oznámil na Facebooku a Twitteru pražský arcibiskup Dominik Duka. Se smutkem v srdci se modlím za duši zemřelého kardinála Vlka. Zdravotní stav kardinála Vlka se zhoršil letos v únoru, když začal krvácet z 12 do prostoru břišního. V současné době je mi lépe, bolesti nepociťuji. Přesto lékaři vidí moji situaci jako velmi vážnou a vyzývají k trpělivosti. Když jsem se dozvěděl, že pan kardinál zemřel, tak jsem vlastně pocítil obrovskou vděčnost, že po životě, který byl tak intenzivní ve službě druhým, takže je doma u hospodina. I když zdravotní stav kardinála Miloslava Vlka nebyl dobrý, zpráva o jeho úmrtí veřejnost zarmoutila. Tak to je překvapení pro mě. No, překvapili jste mě. Je to škoda, byl to úžasný člověk. Já si myslím, že on se dostane do nebe a tam mu bude mnohem líp než tady. Pro mě to opravdu moc smutný, už mě ukápla slza doma. Tak ať je mu země lehká. Další lidé dnes přišli o přítele. Po celý život mu budu vděčný za všechno, co pro mě udělal. Pokládám ho za jednu z velkých osobností dnešní doby. Smrt kardinála je bolestnou ránou pro celé Česko. Zanechal tu velké poselství, říká farář František Hanáček. Tu víru, kterou žil, také potvrdil i v tom okamžiku odevzdání duše Pánu Bohu. Což je pro nás pro všechny velká zase výzva, abychom i v tom postním období, které žijeme, jsme se snažili i pamatovat na tu svou duchovní oblast, na svou duši. Na úmrtí kardinála Miloslava Vlka postupně přicházely reakce z celého Česka. Odešel člověk hluboké víry a pevných a nekompromisních názorů. S lítostí jsem přijal zprávu o úmrtí kardinála Miloslava Vlka. Odešel respektovaný člověk, který se nebál chovat podle svého svědomí. Vzdejme čest statečnému muži, který žil čestně a v pravdě, které věřil. Německo, Polsko, Rakousko, Slovensko a další zahraniční servery informují o smrti kardinála Miloslava Vlka. Papež František poslal do Prahy soustrastní telegram.